Myslím, že návštěvníky komik zajímá, baví a třeba se něco dozvědí a to je to, co jsme chtěli. Tak jsme udělali takový komiksový stánek a zároveň komiksový svatostánek. Celá atmosféra téhle akce je opravdu úžasná, je vidět velký zájem všech lidí, od těch nejmenších i ty nejstarší generace. Je obrovská škoda nezajímat se o to, co se děje, co se zkoumá, protože každý den aspoň někdo v té vědecké komunitě přináší zajímavé poznatky, které výrazně rozšíří náš obzor, našeho myšlení, našeho vědění. Každému jsme mohli dát skleničku medu. Je to první med z Biologického centra Akademie věd v Českých Budějovicích, protože jsme tam založili vzdělávací a experimentální včelnici a odtud ten med, jihočeský pravý dobrý med, pochází. Mladý vědec, to má téměř povinný, protože v rámci doktorského studia je Erasmus Plus vlastně jakoby součást toho, že strávíte minimálně semestr v zahraničí a předpokládá se, že věda je mezinárodní. Přesně tak, jak se tady ty návštěvníci usmívají a jsou do toho zažraný a hrajou si, tak ta věda opravdu taková je. Věda je nesmírně zajímavá. Veletrh vědy je nejpřínosnější v tom, že je, že existuje, že sem lidi můžou přijít a konec konců ty plný stánky ukazují na to, že to smysl má. Pavel Liška je skvělý herec, má skvělý pojetí humoru, ale zároveň ho to opravdu zajímá. Takže bude to taková hra herce, možná jakoby laika, a někoho, kdo by tomu vlastně měl rozumět. Bylo to úžasné, protože tady bylo 500 lidí a teďka a děti od dětí až po ty nejstarší a je to úžasné, že ty lidi do toho vstupují. Takže a zároveň jsem aj viděl, že jak jsem žasl já, když jsem se poprvé dozvěděl, třeba že když se díváme na hvězdy, tak se vlastně díváme úplně do historie, ale do dávné historie, do pravěku. Tak jsem třeba i viděl, že některý, že nejsem úplně jediný, že vlastně, že i žasli někteří lidi, kteří se taky dozvěděli vlastně poprvé tyhle ty věci, kterými si třeba vůbec neuvědomujeme. Takže to je krásný. A zároveň mezi tím byli děti, kteří se hlásili a říkali věci ještě dřív, protože to věděli.